Přátelé, někdyž kuku, někdyž doma něco skutečně hněte, tak je to hnětač našeho robota Gratus. Jeho výkon klidně roztočí kola ekonomiky našeho státu, ale proč ne dvou? Ostatně našeho robota testujeme pre Čechou a Slováky. A promiňte, že používám slovo robota. Vím, robota byla zrušena v roce 1848. Ale nebojte se, práce bude a bude jí dost a chleba bude. A metro se postavilo a lidi měli k sobě tak nějak blíž. A těm, kdo mi nevěří, já říkám, lidé, hněte.